82. zápas v této sezóně, poslední zápas sezóny 2016-2017, kapitán Jiří Dobrovolný. Bude hodnotit zápas v Pardubicích, prohra 2-4, nakonec ale spokojený jsou oba dva týmy. Tak spokojený jsou oba dva týmy, no, i když ta prohra člověka bolí, no, ale myslím si, že jsme tady nechali jsme tady všechno na tom ledě, nic jsme nepocenili, i když si někdo myslel třeba, že sem kam půjdeme jenom to odklouzat, a myslím si, že tým ukázal, že má charakter a že prostě i rozhodnutý zápasy, kdy hlava prostě už tady nebyla, tak jsme byli schopni to nějak nakopnout a hrát vyrovnaný zápas. Ty jsi tam měl dokonce několik velice slibných střeleckých pozic. Tak měl jsem jednu, pak jsem to asi dvakrát namazal, no, ale já jsem se dneska připadal k létě, protože jsem vlastně 12 týdnů nehrál nějaký zápas. Bylo to docela těžký, ta první třetina jsem byl jak Alenka v říši divu. 3 střídání, 3 góly, z toho 2 k nám, 1 k ním, takže začátek byl teda pro mě jako těžký, i když kluci říkali, že to není nějak rychlý, ale mně se to připadalo jako extrémně rychlý, no, ale pak asi polevili ty Pardubice, když vedli, tak se to trošku srovnalo, ale už to bylo lepší, si myslím. Jak jste zvládali hrát jenom na 3 obrané dvojice? Jak říkám, já jsem byl rád, že jsem se dostal vždycky na střídačku, vydechal jsem se, než jsem se podíval nahoru, jak už jsem zase měl jít na let. No. Pro mě osobně to bylo docela těžké, jak říkám, 12 týdnů jsem nehrál takhle těžký zápas. Takže jsem byl rád, že jsem to tak nějak jakoby v mezích mých zvládnul. Dnes s kapitánským C-čkem. Tak Tomáš Achocký dostal volno, pochopitelný, protože hrál pod práškama, pod injekcema, takže si zasloužil ten poslední zápas prostě nehrát. A C-čko se mi vrátilo a to je jako, já nad tím jak jakoby nelpím, nebazíruji, jestli mám C-čko nebo nemám. A jsem vůbec jakoby rád, že tady můžu být, dneska jsem to mohl absolvovat. Jsem byl vlastně dvakrát tak nějak na konci kariéry v téhle sezóně, už jsem říkal, že už to třeba neobleču nikdy. Psychicky jsem byl dole a tohle mě hrozně mi to nakoplo a jsem za to rád. Jaký byl následující program týmu? Co vás čeká v nejbližších chvílích, hodinách, dnech? Tak já už jsem to řekl po zápase v pátek. Dneska nás čekají fanoušci, pak samozřejmě oslava, každý den oslava, ve středu to tak nějak zakončíme společnou akcí a my prakticky od pátku jedem prakticky v kuse a i když včera jsme trošku polevili, přece jenom zápas, takže jsme se to nemohli dovolit tolik, ale jak říkám, tohle se musí oslavit a děkuju tomu týmu, že ukázal i charakter, i prostě v takovém zápase, kterým se prakticky nám nejednalo vůbec o nic, ale prostě ten tým dokázal, že i na ten výsledku mu záleží. Jo. Letošní sezóna se nesla v duchu oslav 60 let Dukly Jihlava, 50 let od prvního titulu Dukly Jihlava a parádní dárek v podobě postupu na konci sezóny. Krásný, no, dali jsme Dukle největší dárek, který si může přát a jak říkám, no, teď uvidíme, co bude dál, jestli ještě se bude hrát nebo nebude, tady některý kluci a kdo tady vůbec zůstane, to je otázka vlastně na vedení a na trenéry, s kterými mám pohovory vlastně asi ve středu a dáme si asi 3 týdny volno a pak buď začneme nebo nezačneme, to už nezáleží na mě ani na nás. Dobrá, díky moc za celou sezónu. Taky děkuji.